je to takový zvláštní pocit. Je to taková jakoby droga, když vidíte, že to dáte tam, kam chcete. A navíc ten balon se tam třepe v té síti, je to neopakovatelný zážitek. No bylo to v Chebu, kde jsem vlastně narukoval na vojnu. Bylo to 21. dubna 82 proti Banské Bystrici. Nevím, kdo mi na něj přihrával, ale vím, že to byl nějaký vrácený míč, přetažený centr před bránu. Tam jsem se přichomítl, hlavu jsem dal gól a prvním gratulantem byl tehdy Jarda Šilhavý. No, tak já jsem začínal v Hulíně, kde jsem se narodil, a začínal jsem v 6, protože jsem se sám ostaršil, abych mohl hrát, protože tehdy se mohlo od žáků hrát do 7 let. Všude jsem uváděl, že jsou narozené v roce 61, ačkoliv jsem narozený v roce 62. A pak se na to přišlo až v pozdějším věku, ale de facto se to upravilo, takže nic z toho nebylo. Přijel za mnou pan Čapek z České televize, že by chtěli natočit, pokud se mi povede, můj stejný ligový gól, aby chtěli být u toho. Nikoho nenapadlo, že by se to mohlo povíct, no víceméně jsme jeli k zápasu, hráli jsme s Chebem. Než v prvním poločase jsem dal gól na ten 99. No a potom v druhém poločase, já nevím, 55. a 60. minuta jsem dostal dlouhý balón z vlastní poloviny za obránce, brankář vyběh a dal jsem ten stej. Je to takový zajímavý první gól za Cheb, stej proti Chebu. Tak já měl fantastický angažmá v Oldenburku, což je na severu Německa vedle Brém, a já jsem tam byl velice spokojený. Nás chodilo 10 000 lidí a měl to štěstí, že hned v prvním zápase jsem dal hat-trick, vyhráli jsme, zachránili jsme druhou ligu. Pak jsem byl králem střelců v druhé Bundeslize německý. Já tam dal v 80 zápasech 50 branek. Jo, mě tam, když to přeženu, nosili na rukách. Já měl všude dveře otevřený. Já jsem tam byl nesmírně rád a budu na to vzpomínat teda jenom v krásném a v dobrým.